Ty už točíš? Tak, tady my jdeme zkontrolovat, tohle to jsou mláďata od bílý samice, ona měla 3 mláďata pouze, tak dostala 4 kukačky, jo? Tak mě zajímá, jak na tom ty králici jsou, jestli jsou nažhraný, jo? Tohle je její druhý vrh, při prvním vrhu tam měla problém s mlíkem, jo? Teďka už je všechno zdá se celkem v pořádku, jenom mě zajímá, jak se ty králici mají tady prostě, jo? Jestli to funguje tak, jak má. Jo. Tady vidíme, její vlastní králici jsou fakt velký. Jo. Ty drobnější jsou od druhé samice. Ona, že jich měla málo početný vrch, tak má takovýhle borce, jo, velký. Jednoho, druhého, třetího, to jsou její. Už z dělohy byly větší ty králici. No, tadyhle ty menší jsou kuchačky, jo, takže všechno je to v pohodě. Břicha, něco tam mají, takže dobrý to bude, jo? Tak, vracíme zpátky k samici. Tak, můžu dát pauzu. Tak, tohle to jsou od druhé samice mláďata. Tady jsou všechny vyžraný, má mlíka dost, víte, samice, jo? Je vidět, že ta bílá samice je na tom malinko hůř s tím mlíkem, no, má jich. Ta jich má teďka 7 ta bílá a tadyhle ta jich má 8, jo, a všechny jsou ty vříška u těch králíků jsou plnější, no až tady na ty dva, jo, ty jsou takový slabší. Třeba tadyhle ten králíček, ten je malinkatej, ten je pomalu na vyřazení, jo. Furt má prázdný břicho, vidíš to? Ten je pomalu na vyřazení. Z něho nic prostě nebude, jo, to tam bude růst do 4 měsíců a no, já je nechám všechny teda, jo, nic to tady vyřazovat se nebude psovi tentokrát, pokud tam nebude nějaký zdravotní defekt. Tak a jdu se teďka podívat na vrch poslední, který je z dnešního rána. Tadyhle tato samice poslední, co rodila dneska ráno, má jenom 3, což jsem čekal víc, že bude mi to přímě řečeno. Jo. Na to ničemu nevadí, jo. Má 3 velký a jednoho takového menšího. Jo. Ještě. A jinak vypadá, že je dobré. Jo. A já udělám to, že budeme opět přerozdělovat nějakým způsobem. Tak tam zkus dát ty dva slabunky, víš, ty hnědý. Ano, dáme tam ty dva slabý, to je dobrý nápad. To je od jedný, dáme ty dva slabý. A ty druhý. Oni jsou tak velký asi jako tyhle. Tak asi. Tak já tady vyberu ty dva menší, oni jsou světlý. Pokud si dobře pamatuju, víš, jeden menší. Takovýhle barvy byly. A druhý menší, to je dobře, že si dobře hledají. Tak, odsaď dostane 2 a dostane ještě vodíku. Já bych nechal jenom ty 2. To znamená, že tady jich má teďka 6. Tamhle tady bude mít, má 3, víte, jak bude mít 5. Tamhle to bude mít 7. No. Tak jednou můžeme sebrat. Když tam už jsou zase docela větší. No. Já si nepamatuju. Necháme jí takhle jenom 2, dáme navíc. Tamhle ta by to měla uživit, tak ať se taky snaží holka. V pohodě ta bílá. Třeba se rozkojí, jestli se nerozkojí, tak prostě se nedá nic dělat, ale tak. Takže tato má 2 kukačky, ta černá dostane od sousedky. No, jsou tak stejně velký asi jak ty její. Tak, jinak kdo to neví, tak všechny kotiště mají tady podehřev. V současnosti tady máme venku minus 2 stupně Celsia, je to tak, minus 2 stupně, tady tam pauzu. Tak já ještě dodám, že provádět takovýhle, jakoby, když to nazvu, přemístění nebo no, rozdělení mláďat, to je velice výhodný. Provádět rozdělení mláďat je velice výhodné, proto je žádoucí, jo, dělat ty
jakoby ty porody synchronizovat, pokud možno v jeden nebo ve dva dny, jo? Tak nějak, aby ty samice rodily stejně, protože pak máte možnost s těma mláďatama takhle různě manipulovat, jo? A zlepšit jim ten výkrm, jo? Tím, že jedný samici odlehčíte od velkého množství mláďat a samice, která má málo, tak ty přidáte od druhého, čili máte pak jakoby vyváženější. Líp vám to zkrátka dobře roste, jo? Jde nám o to maso. Tak já teďka ještě závěrem udělám to, že posunu ty hnízda těm mláďatům od tady této stěny, jo, posunu dál dozadu, to z toho důvodu, že samice vlastně se kojí tím způsobem, že ona je přeskočí, jo, ona je přeskočí cecky a ty mláďata mají cecky nad sebou a vlastně se vytahují na ty cecky. Jde o to, že tady má málo místa, jo, kort třeba tady tato samice, ona je velká, jo, tak aby se jí tohle to dělalo líp, tak jí to přesunu víc na prostředek, já už jsem stejně žádný kontroly dělat nebudu, čili udělá se takovýhle přesun, jo, přidá se tam seno, tadyhle, jo, a pro tu samici to krmení bude lepší, jo. Budou i ty mláďata mít jakoby to snažší, jo, se nakrmit, jo, od té samice, takže takhle. Tady to můžu otevřít už. Tak jsme skončili, já už jsem totiž nic kontrolovat nebudu chodit, až někdy, když jim bude kolem 10. dne, až jim bude 10-11 dnů, tak se budou kontrolovat oči, jo. No a maximálně, jako když bych sem les, tak kvůli tomu, abych tady uvedl pořádek, jo, zavedl. No, když by tady byl hnojník. Tak maximálně, kvůli tomu, abych ten hnojník dal dokupy tady. Takže samice jinak dostávají každý ráno a každý večer teplou vodu. To z důvodu, aby se pořádně napili, jo. Protože oni sice můžou lízat led, jo, ale když mají teplou vodu, tak se napijou radši než vody studený nebo lízání ledu, jo. A jelikož potřebujeme mít, aby měli mlíko, tak je to potřeba jim dávat nějakou teplou vodu prostě, jo. Vodu solím, to z důvodu, aby nezamrzla a neroztrhala mě misky. Takže tohle je jinak můj první zimní vrch, když to takhle povím, protože dneska máme vlastně, nebo první zimní vrhy, dneska máme 17. prosince, máme sobotu. První zimní vrhy máme tady kolik? 12 a 6, máme tady nějakých 18 mláďat, jo, protože tam tady jich měla 12, jestli se nepletu, 3 a 3. Takže takhle se to má. Myslím si, že to není nejhorší. Čekal jsem, upřímně řečeno, čekal jsem více, jo. Tadyhle tu samici, když jsem připouštěl, tak byla v plný říji a měla pouze 3 mláďata, jo, takže tady vidíte, že ani ta říje nezajišťuje 100% velký vrch. Jo. Na druhou stranu musíme říct si taky ujasnit to, že ty samice jsou, v kolikátý to její byl vrch, jo, v tomto roce, jo, 5. určitě, takže to taky může hrát vliv. Jo. Teďka budou mít menší pauzu, jo, zhruba. Teďka je budu připouštět ne za 30 dní, ale až trošku díl, jo, ať se trošku odpočnou tyhle dvě. Tyhle ty dvě jinak připouštět budu standardně, jo? Tato je připuštěná, ta bude mít někdy v lednu. Až to odrodí a bude čas jí znova připustit, budu s ní připouštět i tuto samici. Takže tady ty dvě budu připouštět spolu, ty jsou mladý, to je nový pokolení. A tady ty dvě samice budu připouštět spolu zase. Jo? Z dalších vrhů pak bych si chtěl nechat tadyhle od té samice jednu samici záložní, protože tato samice má perfektní mléčnost. No, zkrátka jednu záložení samice bych si chtěl nechat. No, asi to je všechno, co jsem chtěl povědět v tomto videu. Ještě popřemýšlím. No a jelikož jsem nic nevymyslel, takže to bude skutečně všechno.
A já se s váma tímto loučím, jo? Takže mějte se pěkně a ať vám jdu po králíci.